Ahoj vandračky a vandráci. Kdo mě sledujete pravidelně, tak jste si určitě všimli, že jsem na posledních pár vandrech vyrážel s menší verzí Lenčenů, což je tarp tent, který používám. A protože Lenčeny chválím, kudy chodím, začaly se množit dotazy od potenciálních budoucích dalších majitelů, jakou verzi bych doporučil, jestli 1 nebo 2. Člověk by řekl, že jsou to jednoduché počty. 1 určená pro jednoho vandráka či vandračku, 2 logicky pro 2 lidi. Jenomže ono to tak jednoduchý není. Pojďme se podívat, proč. Jako první musím odpovědět na otázku, proč mě vůbec napadlo srovnávat tarp tent určený pro jednoho člověka a pro 2 lidi. Je to z toho důvodu, že Lenčen 2 má šířku vnitřního stanu pouze 110 cm. Což je zkrátka strašně málo na to, aby se v něm vyspali pohodlně 2 vandráci podobného vzrůstu, jako jsem já. Navíc pokud jsou to jenom kamarádi a rádi by to kamarádství udrželi i po společně strávené noci. Takže v tomhle tarpu se vyspí maximálně tak pár ve spojených spacácích, případně 2 lesní víly. Právě proto předpokládáme, že oba 2 tarpy budou sloužit pro 1 osobu a právě proto se na ně podíváme a zjistíme, kde mají zakopaný kolík, případně na jakým zipu hledat zádrhel. Já najdu nějaký pěkný místo, kde si oba 2 postavíme a mrkneme se jim společně pod plachtu. Co vy na to? Hned z začátku skočme rovnou k číslům. Lenčen 1 má celkovou hmotnost 990 gramů. Délka vnitřního stanu je 210 cm, šířka pak víceméně na 1 karimatku, 75 cm u hlavy a nohou a až 95 cm uprostřed. Maximální výška činí 120 cm. Lenčen 2 je pak přesně o 1/4 těžší, tedy o 250 gramů. Celková hmotnost činí 1240 gramů. Rozměry až na šířku jsou stejné jako u 1. Ta zde činí 110 cm, což by se na první pohled mohlo zdát, že oproti 1 není zase tak zásadní rozdíl, ale o tom až za chvíli. U obou tarpů jsou pak k dispozici ještě kotevní lanka pro možnost postavit pouze variantu samostatně stojící moskytiéry bez tarpu. Zde ještě doplním, že tarpy lze samozřejmě oba 2 postavit i ve verzi bez vnitřního stanu, čímž přijdete sice o ochranu před hmyzem, ale zase ulevíte pár set gramů svým zádům, takže je to zajímavá alternativa na jaro či podzim a zároveň nepatrně zvětšíte obytný prostor. Ale dost řečí o tarpech samotných, pojďme se podívat na rozdíly mezi verzemi. Začněme tím nejzásadnějším, hmotností a rozměry. 1 verze je o 4 kg lehčí, což je full tralik backpackingu, kde se zkracují kartáčky na polovic, ostříhávají zbytečně dlouhé popruhy, či se pářou nepoužívané zipy, zkrátka velké číslo. A může být pro některé tím hlavním rozhodujícím prvkem, proč sáhnout po této verzi bez ohledu na výhody 2. Šířka vnitřního stanu u podlážky oproti 2 není zase o tolik menší. U nohou 75 cm, uprostřed zvětšená na 95 cm oproti 110 u 2 verze. Jenže je zde zapotřebí zdůraznit ono u podlážky. Zatímco 2 má díky stavbě na 2 trekové hole 2 kolmé stěny na každém boku, u 1 je pouze 1 vrchol, 1 kolmá stěna a další 3 stěny, které jdou víceméně konstantně šikmo dolů k podlážce. Zatímco šířka se tak ve verzích liší v řádech několika centimetrů, pokud se budeme bavit o objemu vnitřního prostoru, je 1 menší o celé 2/3, nebo naopak řečeno má pouze 1/3 vnitřního prostoru 2 verze. A to je velký rozdíl, který už tak moc nereflektuje ušetřenou hmotnost. Zatímco ve 2 se můžete pohodlně posadit, převlékat, zkrátka se libovolně pohybovat, aniž by vás vnitřní stan jakkoliv omezoval. Dokonce jsme se tam v sedě poskládali při dešti na pokvětce ve 3. Lenčen 1 je skutečně víceméně na ležení. A to jen v půdoryse karimatky. Zapomeňte na ruce rozhozené do stran či třeba pohodlně pod hlavou při ležení na zádech. Zatímco tedy 2 verze má královský prostor pro vandráka, jeho věci a případně psa,
Jedničková verze je čistokrevný minimalismus a prostorem se zde neplýtvá. Předsíňka u jedničky je identická s dvojkovou, nicméně logicky má dvojková verze 2 vchody a tedy rovněž 2 předsíňky, což je super třeba pro případy, kdy si v tarpu za deště i kuchtíte. V jedné předsíňce máte boty s batohem a ve druhé máte kuchyň bez nutnosti čichat propocené kecky k jídlu, či přes jídelní set chodit ven. Případně pokud s vámi vandruje 4nohý parťák a nejste zvyklí si ho pouštět do vnitřního stanu, může jedna předsíňka posloužit jako jeho místo. A se 2 předsíňkami se pojí ještě jedna dost zásadní výhoda. Určitě jste si všimli, že kotvení předsíněk je o něco výše než zbytek tarpu po jeho obvodu. Kromě toho, že tedy u dvojky z pozice v leže vidíte ven na 2 strany, díky tomu zde také lépe funguje výměna vnitřního vzduchu, což v kombinaci s rovněž párem větracích otvorů u hřebene daleko více zabraňuje kondenzaci vodních par na tropiku. Na druhou stranu, u verze s jednou předsíňkou se najde také výhoda, a tedy stavba pouze na jednu trekovou holi. To vás samozřejmě moc neoslní, pokud chodíte standardně s párem, ale pokud chodíte jenom s jednou, nedej bože ji taháte jen kvůli tarpu, pak to může mít další zásadní vliv na hmotnost vybavení. To platí i o alternativě, kdy na místo holí používáte stanové tyčky, nebo na místě bivaku klacky, tedy v takovém případě nutnosti připravit pouze jeden klacek na místo 2. A když už jsme u stavby tarpů, na první pohled by se mohlo zdát, že postavit jedničku je lehčí než 2, kde je zapotřebí styčit 2 hole oproti jednomu kusu. No možná se budete divit, ale jedničková verze tarpu potřebuje ke stavbě dokonce o 1 kolík navíc než 2, takže řekněme, že zde rozdíl není prakticky žádný. Jako drobnost pak už je, že u většího z Lenčinů máte zdvojené vnitřní kapsy na věci a pochopitelně i háčky pro zavěšení dalších věcí v hřebenu. Jestli někomu připadá, že jsem byl k jedničce kritický, tak to tak být určitě nemělo. Každá verze ale cílí na jiný typ uživatele a jeho priority. Jednička vám ušetří 1/4 hmotnosti 2, navíc nepotřebujete ke stavbě 2 hole a i výběr místa na spaní je takřka poloviční. Na druhou stranu 2 má za pouhých 250 gramů navíc batohu 3x větší prostor, kdy vás tarp prostorově absolutně v ničem neomezuje. Já používám oba 2. Jedničku v případě, že se vydám na vandr bez nakouše, kdy se bude běhat třeba po horách a budou se polikat kilometry. Méně prostoru plně vykompenzuje uspořená hmotnost na zádech během celého dne. Naopak 2 si u mne v batohu najde místo vždy, když půjde o vandr na pohodu, budu brát sebou psa či ženu, případně bude předpověď ošklivého počasí a já budu trávit v tarpu více času než jen 8 hodinovku během spánku. A jestli jste čekali srovnání cen, tak zde není co řešit. Obě 2 verze vyjdou víceméně na ty samé peníze. Je tedy na každém zájemci o tento tarp, jaké jsou právě jeho priority a jakým způsobem ho plánuje používat. Pokud víte, že Lenčen si u vás najde při bivakování místo, jeho koupí rozhodně neprohloupíte a za mě ho rozhodně doporučuji.